naprosto s čistým svědomím vím, že jim to můžu nechat, protože tam mají opravdu na to experta. Před začátkem třeba projektu zjistili, že nemáme web, i tam to zvedli a vyřešili jsme něco expresně. Zacílená vždycky minimálně do druhého dne znám vlastně termín, kdo to řeší a vlastně co s tím navrhují udělat. Malujeme další z brandu s 3 Ečkama. Se spoluzakladatelem Patrikem jsme natočili krátký rozhovor, kde se dozvíte více. Měl jsem dobrou referenci od společníků ve firmě, kteří samozřejmě už se zacíleno pracovali. Měl jsem chvilku váhání, jestli oslovit tu stejnou nebo vyzkoušet jinou marketingovou agenturu, ale potom jsem si říkal, že chci pracovat s lidmi, s kterými mě to baví, a proto Zacíleno byla jasná volba. Já si myslím, že Zacíleno je hodně zvyklé na náš styl komunikace a na styl zadání, a co potřebujeme od nich. Většinou je to po ostravsky, když to řeknu, takzvané zrob si sám. Dáváme jim, že potřebujeme web, potřebujeme kontakty a o všechno ostatní se nám postarají hodně. Nejvíc úsměvná situace, když jsme týden před začátkem třeba projektu zjistili, že nemáme web a kolega ho zapomněl poslat, že ho má někdo udělat ze Zacílena. Takže jsem zavolal, myslím, že Markétě ze Zacílena. Za týden to udělali a zachránili, zažehnali problém. Tak snad vidíte vrásky, žádné nemám, takže spolupráce naprosto bez starostí. Řeknete, že chcete rozjet firmu, oni vám všechno zařídí. Takhle to samozřejmě nebylo. Pokud si představíte marketingovou agenturu, tak si řeknete, že chcete rozjet pár reklam, potřebujete pár zákazníků, pár objednávek. No jenom, že jsme zjistili, že na to, ať rozjedete firmu, potřebujete třeba nějaký web, grafiku, logo. A na takové věci úplně ze začátku se nemyslí, takže jsem rád, že Zacílenou si prošlo s vícero projektama a tuhle tu starost prostě mi úplně odebrali ze zad. Nejradši jako majitel a ředitel firmy mám, že mi marketing sežene poptávky, levné poptávky. Nejdůležitější jsou hlavně relevantní poptávky, protože můžete jim mít hodně, ale když nebudou relevantní, tak stejně jenom vyhodíme peníze do vzduchu. Jsem rád, že ze strany Zacílena tam mám opravdu člověka, který rozumí těm datům, tím, že jsem datový analytik bývalý, tak se rád hrabu v těch číslech a trošku jim koukám po ty ruce. Naprosto s čistým svědomím vím, že jim to můžu nechat, protože tam mají opravdu na to experta. Na spolupráci si nejvíce cením rychlost odezvy. Zjišťoval jsem si i názory od samozřejmě mých známých, kteří taky spolupracují s různýma marketingovými agenturama, a ptal jsem se, jak rychle jsou reakce na jednotlivé požadavky, které na ně sypou. Překvapila mě opravdu reakční doba třeba až za 3 týdny, což jsem si klepal na čelo, jestli je normální, protože u Zacílena vždycky minimálně do druhého dne znám vlastně termín, kdo to řeší a vlastně co s tím navrhují udělat, a nejlépe, když to celé udělají sami a já vlastně jenom si to zkontroluji následně ten úkol, že je zpracovaný. Takže to oceňuji a zažil jsem i pár situací, kdy jsem prostě zjistil, že jsem něco neudělal zavčasu, kdy jsem měl, a musel jsem volat večer, že to hoří, že už nevím jak dál, a i tam to zvedli a vyřešili jsme něco expresně.